Ahoj, zatoráci, zdravím vás a vítám vás u dnešního videjka. Dnešní videjko se bude týkat diferenciálu do Zetora 50 Super. Ukážeme si, když ho rozeberete, co v něm máte, co na vás bude čekat, co si vyměníte a co si zkontrolujete. Pak se ho celý umyjete a zase se ho složíme spolu. Takže Adelko, dneska nám natáčíš, takže ti moc děkuju. Ahoj. Ahoj, není zač. Tak a pojď sem, prosím tě. Koukneme se teda, co je důležitý, než člověk začne. Samozřejmě ten diferenciál je stahlej, je v této podobě. Je stahlej 4 12 šroubama dlouhýma s tělem. Ty si povolíte a než ještě si to rozhodíte, tak na tom kříži, který vám koukají tady, takhle jsou tam, tak si to označte, kde ho máte, ten kříž. Nahoru dvě čárky, dolů jednu. Já to tak dělám, aby se mi to zase vrátilo zpátky. Páč ty, kříže se nedají, ty u našich dětích satelitů se nedají objednat. Nezbyde pochybu o tom, že se ženete nějaký novej. Já jsem se o to snažil, jak jste viděli ve videu předtím, moc se mi to nepodařilo. Takže si ho označte. Kdybyste se hnali lepší, no, tak toho musíte risknout a dát ho tam nějak, jak to prostě trefíte. Jo, takže teď Adelko, pojď sem, ukážeme se vlastně, co tam chlapi čeká, když to rozeberete. Takže v tom vrchním díle je kuželový kolo diferenciálu, axiální ložisko, vymezovací tenký podložky, třecí kroužek. U nás 6 satelitů, 4 satelity, distanční podložky, ty jsou hned zatím. A druhá strana je obdobná, kuželový kolo, zase axiální ložisko, vymezovací podložka a třecí kroužek. Já ještě si to dělám tak, že si i označím, kde ty kuželový kola byly. Jo, spodek, jako spodek, spodní, to znamená, pro mě to je sem. A tady mám se H jako hořejšek a to je to horního dílu. Protože jsou v tom bronzový futra, leda, že byste si ho nechali vytočit, objednat se nedaj. Opět, prostě všechno už není skladem a nový neseženete. Je to teda i tam dole. Takže vyměnit, 100% vyměnit tyhle ty axiální ložiska. Jo, je to axiální ložisko 51209. Mám pocit, že to je to číslo určitě, jim tam není. Je to tam vidět. Super, mám teda nějaký slovenský ZVL-ka. Asi s tím nebudu mít žádný problém, chodí krásně. Cenu už vám nepovím, už si nepamatuju. A důležitý tyko je, takže máte dvě ty axiální ložiska. Pak je důležitý, co si budeme kontrolovat. Jakou máte vůli těch satelitů, já to mám označený tady a ten je černý sem. Jaká je vůle těch satelitů na tom unašeči toho satelitu, jo? Hajte se, ty satelity se dají objednat, ty se dají. Ty jsem koukal, že skladem mají. A mám pocit, že vychází necelý 400 jeden. Takže dají se objednat. Já, jelikož tam mám opravdu vůli minimální, jo, takže já je tam nechám. Mně se líbí. Já vím, možná by byl lepší ty nový, ale prostě tentokrát se spokojím s tím, co mám. Zkoušel jsem to teda objednat. Zkoušel jsem si přivez diferenciál, jste viděli minulý videjku, nedopadlo to. Ten jsem celý zala vyhodil. Tak, teďkon jak si ho složíme. Když už si teda budete skládat diferenciál, tak si ho vždycky dejte na dva stejné kliky. Nebo na špalíky dřeviny, je to jedno. Hlavně, aby byl prostě ve vzduchu. Páč, když tam tohle to kuželový kolo vložíte, tak ono kouká kus přes to tělo, kousíček. A tím pádem, jak by nám to na tom leželo, tak by vlastně to kolo nebylo dolehlý ve správný poloze, jo? Takže samozřejmě všechno umejt, perfektně umejt. Neumejt si se toho samozřejmě označení. Čistej volej. Všechno si dobře namažte. Tím volejem, nedávajte to vazelínu, protože pak potřebujete zkusit kluznost těch ložisek a aby tam nebyla velká tahle ta horizontální vůle, tak se tam dávají tyhle ty jemné podložky. A prostě byste to napatlali vazelínou, tak už vám to přes tu vazelínu jde stuha. A tady opravdu potřebujete, aby vám to běhalo
velmi jemně. Takže, jedna věc je ještě tohle. Tyhle ty kluzné podložky by měly mít 3,5 mm. Hajte se, objednat se opět nedáj. Já už jsem to měřil. Já je mám světý na nějaký 3 mm. Jo. Těch 5 desetin prostě už za ty leta prostě zmizlo. No, takhle, spokojím se s tím, dám to tam. Neseženuje, nebudu s tím se babrat už. Já myslím, že s tím můj Karloš bude jezdit jako fík. Jedna ještě důležitá věc, na té kluzné podložce je z jedné strany takhle sražený. To sražení by mělo jít jakoby nahoru a do toho jde to kolo. Nebo když byste si to otočili, tak prostě to sražení do toho kola. Jo? Jo. V každém případě, jak říkám, namazat. Namažte si i to futírko. Namažte samozřejmě i tohle. Prostě tady bych nějak nešetřil. Kápnem si i na tu kluznou podložku. Hezky z obou stran rozetří. Tak, jak jsem říkal, tím ohraněním nahoru. A teďko do toho velmi, velmi opatrně. Doufám, že mám teď to správný se, jako spojil, ano, jako mám to dobře. Velmi opatrně, aby se vám to v tom nekouslo, vložit to kuželový kolo. No, samozřejmě se mi tam hodlo. Páč, se to natáčí, že jo, tak se to nikdy nepovede na poprvý, to je normální. Tak, a je tam. To kolo se vám musí hezky, jemně otáčet, jo. Tak, teďkon do tohohle osazení si naklepnete jeden ten kroužek toho axiálního ložiska. Dbejte na to, aby vám tam nezbylo. Ťukejte do toho jenom měkkýma materiálem, žádným kladivem nebo dřevem. Ideální mosazná tyčka. Páže by vám tam ta šponka zostala, tak prostě ta mosaz se krásně rozmázne, že jo? Tam ta vám nepoškodí ložisko. Tak. Samozřejmě namažeme i ty uličky. Ať si to hezky běhá už ve voleji. Tak. A teďko nejdůležitý tyhle ty vymezovací podložky. Tyhle ty vymezovací podložky se dodávaly od síle od nějakých 0,1, 0,2 a 0,2,5. Hajte se, já jich pár mám, vy je nebudete mít. Předpokládám, že je mít nebudete, že prostě je vyndáte ty, co tam máte. Takže vám nezbyde nic jiného, pamatujte si samozřejmě, na který straně se byste nevyměnili. Jo? Což by bylo pro vás pak jakoby špatně. Ty patří sem samozřejmě do toho unašeče toho satelitu. Teď já se musím podívat, jo, tak já mám vršek. Takže já si to mám znovu, mi tam hezky ostaly. Vy tam vraťte ty, co prostě najdete. Jo, akorát, kde máme značku, tady, už to vidím. Takže patří tam takhle pěkně. Záměrně tam nedávám satelity. Páč, takhle byste si to měli složit. Sem dát znova tu distanční podložku. Znova celý axiální ložisko. To kuželový ložisko dát. Zase dát na něj kroužek. Dát ho do horního dílu. Nezapomeňte na to, že ten diferenciál je označený spodní díl
i horní díl číslem. Ty čísla, když to sesazujete, se vám musí krajit. Kdybyste tam nic neměli, uděláte si značku, třeba důlčíkem, jo. 100% tam ty čísla budou. Nějaký čísla jsou nad sebou. Musí být, když ho zase vrátíte dohromady v ose. A proto já říkám, ještě je dobrý označit si i ten kříž, aby vám seděl tam, kde byl. Takhle se to dělá proto, že vy si potom, když tom dáte tu další podložku, dáte tam to kuželový, dáte tam ty axiální ložiska a teď byste to všechno sesadili, utáhnete si to a pak si vlastně zkusíte, jak se vám to točí. Kdyby vám to točilo se moc volně, je to špatně. Když se vám to bude točit prostě stuha, no tak byste museli nějakou tu podložku vyndat. Jo? Nesmíte spolehnout se na to, že prostě, že to někdo tenká udělal dobře. Jo? Páč, tahle ta vůle, když byste vzali jakoby potom v tom těle za ty kuželový ložiska, které jsou vlastně nějaké proti sobě a točíte si s ním, tak takhle tuhle vůli, to prakticky nesmí mít žádnou. Tam je tolerance 0,05 mm. Tahle vůle, jo. Jasný. To si nezměříme, jo. Ale prostě, aby vám to nekloktalo, nebo aby se to netočilo prostě hrozně stuha. To si právě doladíte těma podložtíčkama vymezovacíma na tom u našeči těch satelitů. Pak když teda máte, já už to mám samozřejmě vyzkoušený, vím, že takhle tyhle podložky mi tam pasou, že to nemá žádnou vůli a krásně se to volně, to tak akorát, neříkám volně, ale akorát se mi to točí, nejde to ani stůha, prostě tak akorát. Takže tuhle tu část si pamatujte, že byste si to takhle měli přeskoušet, protočit v utáhlém stavu a znovu byste si ho potom rozebrali. Ten spodek už si samozřejmě tam necháte, jenom si vyndáte. No. Ups, už mi to stejně vypadlo. Teď koukám, že mi někde zmizla jedna. Ne, dole jsou dvě. Jasný, tam byla jedna. Mám to v pohodě. Tak, a teďko ještě další věc, jo? Takže, tak dejme tomu, už tohle to máte hotový. Teď jsem si s tím poutočil takhle. Tak, a tenhle satelit jde, takže já jsem si to otočil, to znamená ten tady, takže namazat. Už mi to padá. To je jasný, Aro. Musí ti to spadnout. Takže zase si to všechno namažte. Tam dáme tam ty satelity. Za ty satelity patří tyhle ty kluzní distanční podložky. A doufám, že se mi to všechno rozjede hezky v rukách, aby to bylo jako zajímavější. Samozřejmě ty distanční podložky si zkontrolujte, aby nebyly prasklý. Samozřejmě objednat se nedaj, to je jasný. A teď si to tam opatrně vložíte, zatočíte. Namažete to ještě za těma kluznýma podložkama. Těma distančníma, jo. Tak. Teď v tomhle případě já tady mám jednu tu vymezovací podložku, spodní kroužek axiálního ložiska, zase kapínka volejíčku, na kuličky dáme taky, vrchní. A teďkon na to si taky teda ještě namažeme. S tím pak nekouzlíme. A to vám patří horní kolo a musí vám hezky sednout. Tak když se podíváš Áďo vrchem, tak je to vidět, aby tam hezky ten kroužek seděl.
V tom případě si ho tam můžete předtím naťuknout. A bylo by to. Tak. Jedna věc je ještě další. Teďko mezi tyhle ty vymezovací podložky, ty distanční, ty se taky dodávaly, samozřejmě tenkrát, že jo, dneska to zase neseženeme, v různých sílách. Takže byly 2,6, 2,8, 3 mm a 3,2 a 3,4. A podle toho, co byste potřebovali, jste si tam dali. Protože když si vlastně vy kolo tam dosadíte a ten satelit si dorazíte na to tělo, tak mezi těmahle zubama musí být 0,25 vůle. Jo? 2,5 desetiny. Nesmí vám to jít úplně natvrdo. A právě proto dávali ty různý vůle, jo, že si ho zmačkli, aby to sedělo, a ty zjišťovali. Takže když potřebovali, tak dali slabší a ten vlastně ten satelit mohl popojet víc k tomu tělu a tím se vám vytvořila ta vůle. Jo, ale já když za to takhle vemu, tak bohužel, jak už jsou ty distanční podložky sjetý, tak tam mám nějaký 0,3,5 vůli, což je, já nevím, od jednu desetinu je větší, než by měla být. Ale myslím si, že tohle diferák byl fakt málo jetej, že je v perfektním stavu na to, prostě, jak je starý, ale už i podle satelitů je vidět, že nejsou prostě oběhaný. Samozřejmě ty satelity si taky zkontrolujte, jo, aby měli stejný tvar těch zubů. Jo. I ty kůželový kola nesmí být prostě sjetý ke straně nebo nějakým způsobem poškozený, vylámaný. Jo. To je špatně prostě. Jo. Takže tohle si určitě prohlídněte. Po případě, kdyby ty satelity jak furt zabírají většinou tím jedním směrem, tak si je když tak objednejte. Ty tam ještě jsem koukal sovou. Jo? Nebo zkuste sehnat prostě jiný. Takže za mě takhle. Vy dnes seženete podložky jiný, takže tam stejně budete muset dát ty, co máte. Vůle, nevůle. Když tam bude velikánská vůle, tak si radši objednete ty satelity. Protože potom to je přesně ono. Když jedete z kopce a ten traktor má možnost jako si ulevit, tak přesně takový to potom to kovový cvakání, takový to tak to přesně dělají tyhle ty kola. A vůle napast na tom talíři a na malém pastorku. To jsou přesně takový ty ošklivý kovový rány, divný, takový to chrastění, co vám to dělá. Pak nezapomeňte dát znova osazením dolů třecí kroužek, samozřejmě namazat. Jo. Tady si mázněte hezky zase to bronzové futro na tom horním dílci. Takhle hezky si to všechno namažeme. Najdeme si teda to číslo, aby nám to sedělo. A víc než opatrně to zase na to hezky suvně. Kde máme to číslo, Adelko? Tady. To máme dobře. Proč nám to nejde? Protože nám tam něco. Co? Vadí. Číslo je tady. No. Takže samozřejmě to tam trošku nejde, ale tak. A je tam. Jo? Začuknout. Samozřejmě, když si dáte nový, buď to dejte na lepidlo, nebo tam dejte nový akorát ty pérovky. Hledajte se šrouby, já nechávám, šroubům nic není, nejsou natažený, on taky to nikdo nevětšinou nerozebíral, jo? To je málo kdy. Takže já je tam za mě tam normálně vrazím zpátky. Dám akorát nový ty pérovky. Nikde jsem se nedočet,
jakým momentem Newton by se to měl dotáhnout. Dotáhněte to prostě silou, ale ne nějakou, jestli já říkám tou hovackou, prostě s mírou, ať vám ho někdo pevně podrží, a vy prostě prodlouženou golou, bych se nebál a prostě to dotáhnout. Prostě chlapácky, hotovo. Jo? Fakt jsem se nedočet nikde, čuchal jsem potom. V podstatě myslím, že ty chlapi se s tím tenkrát taky neprodali, prostě to dotáhli a bylo po ptákách. Kdybyste tam dávali tenhle ten talíř diferenciálu novej, tak doporučuju ho nahřát zhruba na od 80 do nějakých 100 stupňů, aby se vám pěkně to roztáhlo na ty kolíky, co tam jsou ty 4, a na to to pak nasadit, jo? Ale to asi každý ví, že prostě ho tam nějak třískat za studena nemá vůbec smysl. Takže za to rád, samozřejmě až ho dotáhnete, tak si zase zkuste krásně, jak se vám to točí, jo? Aby vám to hezky šlo, aby to nemělo tuhle tu vůli. A mělo by to takhle být za mě jako v pořádku, jo? Takže tím jsme si ukázali, jak by měl být vlastně složený diferenciál, co v něm všechno máme a tak dále. Takže to rádci, takže díky za sledování, mějte se a až zase něco počuchním, tak se zase ozvu a uděláme se nějaký videjko. Tak se mějte hezky, ahoj.